Krásny dobrý večer vám prajem, milé dámy, možno aj milí páni, ak nás pozorujete, pozeráte a vítam vás na dnešnom živom vysielaní, ktoré budeme venovať téme estetického a lymfatického tejpovania tváre. Takže ja vás tu všetkých srdečne vítam a chvíľočku počkám, kým sa popripájate. A keď tu už niekto bude, tak mi prosím aj dajte vedieť, či nás dobre vidíte a počujete. No a samozrejme, kto dneska nestihne živé vysielanie, tak samozrejme si to budete môcť pozrieť kedykoľvek aj počas týždňa znova na tejto facebookovej stránke Tvárová yoga, poprípade a vám to pošlem aj mailom. Takže ja už vidím, že tu nabiehajú nejaké očká, takže prosím, kto ste prihlásení a počujete a vidíte, tak dajte. Katka zdraví, super Kati, ďakujem veľmi pekne. Dúfam, že nás vidieť a počuť, tak daj ešte Kati prosím info, či máme zvuk aj obraz dobrý. A môžeme sa pomaličky do toho pustiť. A ďakujem, Miri, krásny večer, Katka, pozdravujeme, super, ďakujem veľmi pekne, takže zdá sa, že technika nám zatiaľ funguje, verím, že aj internet bude fungovať a že si tu pol hodinku spoločne takto strávime. Takže ja tu mám už vedľa seba aj moju kolegynku Silviu Konrádovú, s ktorou vlastne a robíme tieto tejpovacie kurzy. No a na úvod my sa vám trošku predstavíme, kto nás ešte nepoznáte, no a potom privítame aj naše dve hostky, čiže dve absolventky našich kurzov. Takže moje meno je Zuzana Ondrísová, som lektorkou a školiteľkou tvárovej jogy, no a všetky tieto metódy prirodzeného omladenia tváre sa snažím posúvať ďalej a učiť moje klientky, ale aj lektorky. No a toto je taký kurz najnovší, ktorý vlastne so Silviou robíme rok a pol práve pre profesionálov a verím, že všetky, alebo už teraz vlastne niekoľko desiatok tých našich absolventiek je spokojných s týmto kurzom, tak možno sa dozvieme dneska tiež ešte od dievčat ich dojmy. No a ja by som možno v tejto chvíli Silvi poprosila teba, keby si sa ty predstavila, kto si a čo robíš a potom privítame dievčatá. Krásny podvečer alebo večer vám prajem všetky milé dámy a páni prípadne. Tak ja sa volám Silvia Konrádová. Okrem toho, že som kozmetička a školiteľka pre profesionálnu značku kozmetiky, tak sa venujem prirodzeným metodám omladenia tváre, ako je bankovanie tváre a tejpovanie tváre. To sú také moje dve srdcovky veľké, pretože už každý prichádzame do toho veku, kedy chceme so sebou niečo robiť a stále chceme byť krásne. Tak ja teda som sa odhodlala, alebo teda fandím týmto dvom metodám a viem, že fungujú. So Zuzkou to máme odskúšané a prešli nám teda rukami lektorky tvárovej jogy, ale aj kozmetičky, ktoré sa týmto metodám venujú, takže radi by sme vám o nich niečo dneska porozprávali spolu. Super, ďakujem veľmi pekne, takže ja teraz budem pridávať naše dievčence, takže krásny večer, Jitka, Janka. Ja som si dnes uvedomila, že my máme vlastne taký československý večer. My to máme krásne na polovicu rozdelené. takže Jani, Jitka, vítajte a ja poprosím aj vás dve, aby ste sa predstavili. Jitka, nech sa páči, máš slovo. Děkuju, tak krásný dobrý večer všem. Já na úvod si velice poděkovat Zuzce a Silvě za pozvání na tento podvečer. A moje jméno je Jitka Janešová a jsem lektorkou jogy. Józe se věnuji 15 let a mám takový průřez, dá se říct, od dětské jogy až po seniory. Ale mám taky takové srdcovky svoje a sice 2 srdcovky a je to jedna hormonální yoga podle Dina Rodriguez, což je taková úžasná sestavička pro celkové ženské zdraví a víceméně vhodná pro ženy v každém věku. A ta druhá srdcovka je obličejová yoga a vlastně jsem lektorkou obličejové jogy a kurzů a vnímám vlastně v dnešní době, že aby žena byla spokojená, tak je velice důležité, aby byla zdravá, aby byla vitální, aby měla energii, aby měla ten hormonální systém v pořádku a taky, aby se cítila krásně.
Takže pro mě je to takové úžasné spojení obou těchto metod, obličejová yoga, hormonální yoga. Jsem moc ráda, že ji můžu předávat, protože nám dál. A jinak působím v Praze, zejména ve studiích a v okolí Prahy. A pořádám semináře a také víkendové pobyty na krásných místech v republice a taky dovolené u moře s hormonální jogou a obličejovou jogou. Ještě jednou moc Jedeme v květnu. No. Super, výborne. Ďakujem, Jitka. Jani, nech sa páči. Představ se aj ty. Taky přeju všem krásný večer, také pozvání, moc děkuji za pozvání. Já to budu mít trošku kratší, já jsem Jana Trnková, jsem ze Sušice, ze Šumavy, kde vlastně působím v mém kosmetickém salonu, který zrovna zítra oslaví své 20. narozeniny. Strašně ráda opečovávám své klientky a jsem ráda, nebo těší mě, že pod mýma rukama rozkvétají. A momentálně se věnuju workshopům a různým seminářům. No krásne, Jani, tak gratulujem k 20. výročiu. Mne teraz napadlo, že od akého veku máš ten salón? To presne mňa napadlo, že ty si začala už v škôlke materskej alebo kedy? Ne, mně bylo 23, když jsem otevřela svůj salon. Super, takže, tak to je krásne. Takže už si pekne. To je úžasné, že tu máme zastúpené v podstate dva tie uhly pohľadu na tú našu metódu, aj tú kozmetickú, aj tú lektorskú. Takže možno, že aj o tomto by ste nám potom neskôr mohli porozprávať, že ako to využíva teda tá kozmetička a tá lektorka tvárovej jogy. Možno, Silvi, ja by som poprosila teba, v podstate ako vždy pri týchto rozhovoroch, keby si možno trošku predstavila to tejpovanie práve pre ľudí, ktorí možno ešte vôbec nevedia, čo to je, v živote sa s tým nestretli, alebo skôr sa stretli s tým, že existuje nejaké tejpovanie tela po úrazoch a podobne. Takže, my sa stretávame asi najčastejšie, že sa nás pýtajú klienti, že to je také ako tejpovanie tela, že o čom toto vlastne je, že tvár, že čo to máme za nový výmysel. Ale v podstate sme to nevymysleli my dve so Zuzkou. Učili sme sa to od cudzojazyčných lektoriek, pretože sme v podstate také ako keby priekopničky, my robíme si z toho srandu na Slovensku a v Čechách, lebo nám táto metóda teda učarovala. A chceli by sme, aby sa dostala do širšieho povedomia, pretože obidve sme zastankyne takých tých prírodzených, možno síce pomalších metód omladenia, ale za nás, keď to ide prirodzene a pomalšie, tak tie efekty vydržia dlhšie. A je to zasa o tom, že tá žena alebo ten človek sa o to postará sám, venuje sa sám sebe, venuje svoju chvíľku nejakú. Čiže tejpovanie by som tak akože veľmi jednoducho zhodnotila ako prirodzenú metódu omladenia a vy vlastne pomocou toho lepenia, toho tejpu, keď ho nalepíte na to správne miesto a správnym spôsobom, ktorý my vlastne naučíme, dokážete stimulovať tie svaly, každý sval má svoju pamäť, čiže vlastne vy sa snažíte im buď prinavrátiť tú polohu, kde by ste ich chceli mať, pretože nám časom tie svaly ochabujú a padajú. Alebo v podstate, keď sa bavíme o tej lymfe, lebo tam už sú aj také trošku zdravotné účinky, tak vieme si pomôcť pri opuchoch rôznych očí, líc, prípadne dokonca, čo učíme naše kočky, ako takú bonusovku aj od plného nožteka. Čiže môžete ho využiť aj pri svojich deťoch napríklad. Pri nádchách a podobne, takže veľmi, veľmi príjemná, prirodzená metóda. Dobre, kočky, možno na vás hneď prvá otázka, že prečo ste sa prihlásili do takéhoto kurzu estetického a lymfatického tejpovania tváre práve pre tých profesionálov, keďže samozrejme už sme počuli, že sa práve týmto témam venujete vo svojej profesii, že čo vás priviedlo k tomu rozhodnutiu? Jani. Tak já už jsem pokukovala po tejpování obličeje, ale nemohla jsem najít správné kurzy
pořádání vlastně workshopu, aby mě to někdo naučil opravdu precizně a pořádně, abych to mohla předávat dál. Vždycky byly workshopy nebo kurzíky tak, jak si to má žena dělat doma. A já jsem se vlastně k vám, holky, dostala strašnou náhodou, že vlastně naše společná kolegyně si to vyvěsila na zeď Facebooku a já jsem ani nevěděla, že to děláte vy dvě. Takže to byl takový opravdu rychlý mail, který jsem hned odeslala Zuzce a v zápětí jsem byla přihlášená, ani jsem nevěděla jak v podstatě. Takže to byla opravdu náhoda, že jsem natrefila právě na vás, ale je pravda, že tuto metodu sleduji třeba rok a půl. A taky jsem čekala, co ta metoda umí, čekala jsem na další zprávy a informace, protože těch informací opravdu moc nebylo. A byla jsem hrozně šťastná, že vlastně jsem našla právě vás dvě, protože se stýkáme nebo vídáme na akcích od Larenc. Super, Jitka, teba čo tak presvedčilo, že si povedala, tak mě přesvědčila. Já to měla v jedné vlastně hodně podobné jako Janča. Jeden z těch důvodů byla taková zvědavost, protože taky vlastně se ke mně dostala informace o tejpování různě z internetu, pořád to na mě vybíhalo a přiznám se, že jsem i zkoušela si zatejpovat a úplně jsem se s tím tom necítila dobře. A bylo to přesně po takových, jako podle YouTubeových videí a tak jsem tak nějak si uvědomila, že možná můžu víc uškodit sobě, než si nějakým způsobem pomoct tím tejpováním, takže jsem dostala názoru, že opravdu potřebuji odborníka nějakého a vlastně přišel mi od Zuzky e-mail a Zuzka opravdu, jedna z jejich vlastností je, že umí poslat e-mail v pravou chvíli. Dobre vedieť. Vlastně je e-mail v pravou chvíli, takže jsem neváhala, protože se Zuzkou jsem absolvovala účastní kurz obličejové jogy společně i se neméně skvělý kurz baňkování, takže pro mě to potom byla jasná volba a taky vás vlastně vnímám jako odbornice tedy na to tejpování nebo na tu obličejovou jogu, protože opravdu jsem nenašla jiné kurzy, kde by se dalo tejpování naučit, takže to byla jasná volba potom u vás. No. A druhá věc, samozřejmě nějakým způsobem jsem taky chtěla rozšířit a obohatit svoje služby, nabídku, protože dělám kurzy obličejové jogy, kde samozřejmě zapojíme masáže, baňkování a to tejpování mi tam krásně vlastně zapadá a vnímám, že jako je to takový zase další podpůrný nástroj a technika, kterou ženy právě můžou doma využít. Takže tak. Určite. Ja som zástancom toho, ženy, ktoré ma poznajú, vedia, že ja veľmi rada kombinujem tie techniky, pretože nie každému sedí všetko a zase ešte preferujem aj vždy to klientkám hovorím, že vždy sa s tým, čo robia, musia cítiť dobre. Čiže ono je vždy dobré si to aj vyskúšať, otestovať, čo nám sedí, čo nám nesedí, v čom sa cítime dobre, pretože jednému môže niečo sedieť a tomu druhému to možno vyhovovať trebárs nebude. Takže toto je veľmi fajn mať aj pre tie klientky nachystané zase niečo, v čom sa možno budú cítiť práve dobre a čo im sadne a povedia si, že OK, tak toto je ono, to sa mi páči, to si pridám. Presne. A za mňa je to aj o tom, že oveľa väčší alebo krajší efekt dokážeme docieliť tým, že tie jednotlivé metódy skombinujeme. Nie na všetko pôsobí jedna metóda rovnako a ideálne môžeme napríklad jedným masážom krásne uvoľniť ten sval a potom ho vlastne tým tejpovaním ako keby zafixujeme v tej polohe, pretože bohužiaľ každá z nás má nejaké zlozvyky. A napríklad ja mám veľmi silnú mimiku čela, ja už si robím z toho žarty, že keby som nepoznala bankovanie, tempovanie a kozmetiku, s ktorou robíme, že mám čelo ako roleta. Lebo stále sa nedokážem dostať do toho, ako naša Zuzka hovorí, že kontroluj si tú mimiku. Nedokážem to. Čiže potom používam takéto podporné metódy a so Zuzkou veľmi často zo žartu hovoríme, že tejpovanie je ideálna metóda pre lenivých. Pretože väčšina tých tejpovaní sa robí na noc a to hovoríme, že vy spíte a tejpy pracujú za vás. Ano, to je moto. To je naše moto. Kterou by samozřejmě nechtěla uvést jako důvod.
Áno, a ja myslím, že ono vždy dobre padne nám, ženám, keď nejaký ten čas môžeme ušetriť, lebo naozaj tých aktivít máme veľa, musíme toho veľa stihnúť a ešte keď popri tom, že spíme, sa niečo deje pre našu krásu, tak si myslím, že je to úplne super a je to vždy taký nejaký bonus naviac. No dobre, možno taká druhá otázočka, lebo ono väčšinou, aj u mňa to tak býva, keď niečo absolvujem alebo nejaký kurz, tak vždy príde taký ten moment, že si poviem, že aha, tak toto je. Bol takýto nejaký moment u vás? Tak určitě. U mě byl, já když jsem začala kurz, který vlastně trvá 3 týdny, 4 týdny asi trval, teď jsem to úplně... 8. 8, Jani, 8. Takže 2 měsíce. To rýchlo ubehlo, lebo ty si byla na dovolenke. Ano, já jsem mezi tím byla na dovolené. Ale když jsem vlastně začínala a ty tejpy si lepila, tak jsem to brala v rámci toho školení, té výuky, té školy. Každý den jsem si teda nalepila ten tape a po těch 2 měsících jsem zjistila, že to opravdu jako funguje a že vlastně jednoduché věci fungují možná daleko víc v tom našem světě uspěchaném, kdy jako člověk přemýšlí, vyskočily mi vrásky, budu muset jít teda do studia si píchnout botox nebo kyselinu hyaluronu, abych je měla pryč. Ale vlastně, že takováhle jednoduchá metoda funguje v podstatě, jak vy říkáte, přes noc. Ne samozřejmě v takové míře, jako na těch plastických chirurgiích, ale je to vlastně i pro ženy, které nechtějí do sebe nic aplikovat, nechtějí žádný invazivní zásah a chtějí je pořád, doufám, nebo tvrdím si říct, polovina mých klientek, takže 50% žen je pro aplikaci a 50% žen je pro takové přirozené vlastně mládnutí. A to bylo vlastně pro mě takové uvědomění, že opravdu fungují i takovéto jednoduché metody. Mm-hmm. Takže to byl pro mě takový aha moment po těch 2 měsících, vidíte, já jsem si myslela, že to bylo 4 týdny. No, je to velmi rychle utekalo, Jani. Musím říct, že to opravdu funguje. Já teda jsem se do té metody zamilovala a myslím si, že když si zapomenu nalepit tape večer, tak i vylejzám z postele, abych si ho nalepila. Já si lepím také čelo, Sylvie, protože mám také silnou mimiku čela a hodně vrásky mě vyskočily. Takže pro mě ty tapy jsou opravdu jednoduchá věc a fungují úplně perfektně. Mm-hmm. Že mi i kamarádka řekla, jestli jsem nebyla náhodou na botoxu. Takže nebyla, dámy. To je krásné. No. To je super. Toto je aha moment dnešného večera pre nás. Áno, ale vieš, a teraz si zober, že v podstate za tie 2 mesiace možno, keď by sme to zobrali teraz s nejakým finančným porovnaním, dajme tomu, že možno nejaká žena by dala, dajme tomu, ja neviem, koľko to stojí, 150 €, 180 cca nejaká aplikácia, hej. A že vlastne vydrží možno 3-4 mesiace a takto, že to dáš v princípe tejpom, tak to je úplne super. Je to super. Nejdřív jsem si tak nemyslela o sobě, že opravdu každý den si ten tape nalepím, že budu tak důsledná. Ale lehla jsem do postele a pořád jsem přemýšlela, že mi něco chybí, když jsem si ho nenalepila. Pro mě je to hrozně příjemný teda. A myslím si, že jak to uvolňuje prostě i ten sval na tom čele, že mi vlastně nebolela hlava ani. Takže to vlastně taky přikládám jako pozitivum, že jste takové fresh po ránu. A možno ešte také uvedomenie. Prepáč, Silvi, povedz. Že ja hovorím, ja aj napríklad na tie oči mám pocit, že nemám až tak opuchnuté z toho potom, že mám pocit, že hneď vidím ten svet, keď ich mám tie tejpy na sebe v podstate. No a možno aj to je super, to uvedomenie večer, že keď zatejpujem napríklad to čelo, tak si poviem, že OK, teraz viem, že je to pod kontrolou a vlastne sa mi to čelo nebude v noci krčiť, keď sa mi bude niečo snívať alebo ma niečo, možno bolí hlava, zub, čokoľvek, tak vlastne mi to drží. Hej? Čiže ja som tak v takom kľude, že OK,
že všetko je fajn, hej? Že je to v podstate pod kontrolou. Ja som si toto uvedomila, prepáč, ešte keď hovoríš na jednej klientke, že vlastne my keď spíme, ako to čelo alebo celá tá mimika naša pracuje, zaspala mi na kozmetickom stole a naozaj akože tak veľmi, a už som videla, ako sníva, ako sa mračí, ako proste tá tvár aj tak pracuje a vtedy som si uvedomila, že naozaj tie tejpy cez tú noc majú veľký význam. Super, to je pekný príklad. Jitka, aký byl tvoj aha moment? Za mě, já teda souhlasím s Jančou ohledně té jednoduchosti a že opravdu to tejpování je velice jednoduché. Na druhou stranu pro mě ten aha moment byl právě v tom, že je to i o těch detailech a o té správné technice provedení, kterou je potřeba se naučit. A já, když jsem se ještě snažila tejpovat, když jsem neznala ty principy, tak jsem vlastně zjistila, že jsem to dělala úplně špatně. Takže je to jednoduché, když se člověk naučí ty správné principy aplikace, jak nanést tape a jak si ho správně sundat, péči před, po, že to všechno je určitě důležité vědět. No a potom asi mě taky vlastně pro mě bylo příjemné zjištění, že není to jenom o té estetice, že jsme se vlastně neučili jenom estetické tejpování, ale i lymfatické. A to se setkávám hodně s ženami, které trápí právě různé opuchy, váčky pod očima a vlastně díky tomu estetickému tejpování tak krásně se dá rozproudit lymfa, odvést tekutiny a tady to opravdu vidím na sobě i na klientkách, že velice rychle funguje vlastně už přes tu noc a dokáže vlastně ta lymfa krásně zaktivovat. Takže asi tyhle dvě věci. Super. Ďakujeme. No a možno poďme teda na takú detailnú otázku, že ako sa vám ten kurz vôbec páčil, pretože my to nerobíme systémom lážo plážo, len tak sa niečo naučíme, ale my sme vám dávali rôzne úlohy, mali ste testy, mali ste skúšky, mali ste prípadovú štúdiu a ako ste boli spokojné možno aj s obsahom toho kurzu, a s úlohami a s tím všetkým v podstatě okolo. Tak já můžu začít třeba. Mně se kurz velice líbil, musím říct. Byl opravdu precizně zpracovaný a promyšlený, nabitý informacema, ale i takovýma těma praktickýma typama, jak říkala Silva, třeba proti rýmě nebo nápcha. A co bylo úžasné pro mě i materiály, které jsme dostali krásné předem. Já jsem takový typ, že potřebuji něco držet v ruce, něco číst, mít něco fyzicky, než jenom koukat a vlastně čerpám z těch materiálů dodnes, nalistuju, když něco málo pozapomenu. A co jsem taky ocenila hrozně moc, jsou nahrávky. Vlastně byla to možnost se podívat ze záznamu. Já jsem vlastně tady tohle konzultovala se Zuzkou před tím, než jsem si kurz zakoupila, protože jsem věděla, že už mám naplánovanou dovolenou, taky jsem byla na dovolené a nějakou pracovní už seminář, takže nemohla jsem vlastně se 2 setkání účastnit a byla jsem příjemně překvapená, že to šlo vlastně i krásně takto, protože jsem se v klidu podívala na ten záznam. V průběhu těch 2 týdnů jsem si to krásně vyzkoušela a vlastně ty obavy šly úplně stranou. A co bych ještě zmínila, je asi opravdu velice přínosné a zpětná vazba vaše facebookové skupině a vlastně taky to sdílení od těch ostatních žen, protože je úžasné vidět, že každá jsme úplně jinak. Každá tvář potřebuje malinko něco jiného. Já jsem si zjistila, že mám velice citlivou pleť, že mi nevyhovuje jenom tak nějaký tape, že pro mě tejpování očního okolí tady dolů, které mám velice jemné, úplně taky asi nebude pro mě, takže opravdu to si nedokážu představit, že bych se dozvěděla někde z nějakého YouTube videa. Takže opravdu velice přínosná ta zpětná vazba a i úkoly, musím říct. Že se dostala zpátky do školního prostředí a donutili mě, abych opravdu průběžně to zkoušela na sobě, abych to průběžně zkoušela i někom jiném. Jak jsme měli případovou studii a taky oceňuju to, že jste nebyli na nás jenom příjemné a hodné a že jste vlastně vraceli i naše některé úlohy a mysleli, že to bylo opravdu k dobru věci a k dobru vlastně kvality celého kurzu, aby
jsme to tejpování vlastně prováděli správně, protože i já jsem tam měla nějaké chybičky třeba, takže opravdu bylo důležité, abyste nám to opravili a taky se krásně vlastně doplňujete, bych řekla. No. A je vlastně luxus mít 2 lektorky, bych řekla, na online kurz, takže to je taky vlastně úžasné, že obě tomu dáváte energii a vždycky jsem se na ty setkání těšila. No, bylo to opravdu pro mě takové příjemné, bezstresové projítí kurzu. Takže moc děkuju. Ja tomu hovorím, že krúžok šikovných rúk, lebo ono to tak niekedy naozaj vyzerá, že nožničky a strihame a veľa farebných tejpov, všelijakých krásnych a myslím, že sme si tak vzájomne obdivovali rôzne motívy a vyzeralo to super na tých fotkách. Jitka, ďakujem veľmi pekne za tvoje zhodnotenie. Jani, ako si to videla ty s tými úlohami napríklad? Ale vôbec aj Jitka tady dala vyčerpávající odpověď, já v podstatě nemám co říct, protože mně se všechno strašně líbilo. Domácí úkoly oceňuji, protože vás to donutí si to prostě vyzkoušet. Takže bez domácích úkolů si myslím, že by tento kurz vůbec neměl smysl. Tím, že jsme to museli i nafotit, poslat, anebo naživo, když jsme vlastně se v kurzu učili, tak ta zpětná vazba byla důležitá. Jak říkala Jíťa, mě hrozně dali fotky ostatních účastnic, protože tím, jak teď dělám i ty workshopy, tak vlastně mám možnost i ty fotky zpětně se kouknout, kdo má jaký problém u mě na workshopu a kdo ho řešil třeba na kurzu. Takže to pro mě taky bylo velice přínosné. Jinak super atmosféra, skvělý rozlučkový večírek, a i když jsem ho nechtěla takhle brzo, ještě bych pokračovala, takže jako za mě super. No napriek tomu, že to bolo online, to bolo super. Ano. A já bych chtěla dodat, že opravdu není úplně vlastně jednoduché v tom online kurzu, no, obzvláště v tom online kurzu tu příjemnou atmosféru vytvořit. Takže velký obdiv, opravdu. No, naživo třeba se to tak nějak jako líp vytváří, teda aspoň to tak mám já, že opravdu takhle online je to obtížnější a sešli jsme se úžasná skupinka žen různorodých z Čech, ze Slovenska, takže to bylo takové inspirující poznat někoho jiného. Áno, určite je to obohacujúce vždy v podstate aj pre nás. Tak, aj my sa koľkokrát veľmi nového naučíme. V podstate aj z tých vašich fotografií a z tých vašich štúdií občas sa aj my so Zuzkou zamyslíme, že ako by sme to urobili, že či to bol ten úplne najsprávnejší spôsob, lebo naozaj každá tvárička je iná, každý človek je iný, nie každému aj s rovnakým problémom sedí rovnaké lepenie, preto vás učíme niekoľko druhov vždy. A bola to veľmi príjemná akcia, myslím, akože príjemný kurz a príjemná partička ste boli za mňa. No, veľakrát aj hľadáme tie správne tejpy napríklad, pretože tiež aj toto je niekedy výzva, že keď je citlivejšia pleť, tak hľadáme naozaj kvalitné, dobré tejpy, aby všetko sedelo, že môže byť veľmi dobrý na tvár, treba nemusí byť dobrý na dekolt, takže aj toto je super, že hľadáme, skúšame, testujeme a potom z toho dokážeme tiež dať nejaké odporúčania, aj teda same pre seba, aj pre tých našich klientov. Možno ešte na záver taká otázka, kočky. Čo najčastejšie lepíte vy same sebe a treba čo od vás chcú najčastejšie vaše klientky? Jani. Dobře. Tak já, jak už jsem řekla jednou, tak já si nejčastěji lepím čelo. Lepím si ho několika způsoby podle toho, jakou mám náladu, takže buď si udělám jenom prostředek čela s mojí mračivkou, anebo opravdu celé čelo. Ráda si lepím i oční okolí, ráda zkouším i líčka, které mi nebyly příjemné, když jsme je lepili na kurzu, ale dostala jsem se jim na kobylku a vlastně teď se i ráda nalepím, takže líčka a kontury. Mé klientky hodně vyžadují lepení nosoretních rýh. To je nejvíc zajímá a krk. Takže to jsou dvě takové jako věci. A samozřejmě čelo, to je taková klasika, ale takový ty jako perličky, tak hodně chtějí nosoretní rýhy a krk. Taky záleží na skladbě klientek, na věkové kategorii samozřejmě. Takže
Takže u mě takto. Jitka, u teba? Ako? Taky mě trápila, chci říct, vrázka tady, mračivka, s tím tejpováním je to mnohem lepší. Takže já si velice ráda právě lepím čelo, a zejména tu mračivku, takže srdíčko nebo ginko. Jsou moje oblíbené a taky mám ráda chobotničku vlastně na krk a na kontury. A taky nosoretku, musím říct, že s tou taky vlastně to takhle kombinuju. A co se týká klientek, tak souhlasím s Jančou, že je to podle věku, věkem samozřejmě jaký taky problém řeší, ale obecně nejčastěji samozřejmě čelo a kontury tváře, krk. V téhle oblasti. Super. No to sú také asi tie naozaj že najčastejšie problematické partie, s ktorými sa možno aj my v tej praxi stretávame. Dobre, kočky, ja myslím, že celkom sme prešli vlastne celú túto tému, ktorú sme chceli prediskutovať, počuť nejakú vašu spätnú väzbu. Možno práve toto dnes bude inšpirovať niekoho, kto premýšľa, že by obohatil svoje služby, či už je kozmetička, lektorka tvárovej jogy, možno poradkyňa kozmetická, čokoľvek, čo súvisí s tou krásou. Takže ja by som možno nakoniec len zhrnula pre tie z vás, milé dámy, ktoré vás láka táto téma, tak už 21. marca budeme otvárať vlastne ďalšiu takúto skupinku. Verím, že sa zíde opäť taká veselá, družná skupina, že naozaj to bude veľmi príjemné opäť. No a možno ešte pre vás taká dôležitá informácia, že do 10.3. tam máme ešte taký, ja tomu hovorím teda po anglicky early bird discount, čiže ešte tam máte trošku lepšiu cenu, za ktorú sa môžete do kurzu prihlásiť. A aby ste vedeli, že teda všetko prebieha online cez Zoomy. Zoomy nahrávame, takže ich máte k dispozícii počas celých tých 2 mesiacov. Máme domáce úlohy, lepíme, sme k dispozícii, dávame feedback. Takže ak máte chuť sa pridať do takéhoto kurzu a niečo nové sa naučiť, tak ste srdečne pozvané. Ja vám sem do komentára vložím aj linku, aby ste tam mali zosumarizované všetky tie informácie, aj tie termíny hlavne sú dôležité, aby ste vedeli, kedy sa čo bude diať, mohli sa na to pripraviť. No a prípadne, keby ste mali otázky, tak samozrejme ja alebo Silvia vám ich rady zodpovieme. Takže ďakujem veľmi pekne. A Jani a Jitka, že ste tu boli. Ja vám prajem, nech sa vám vo vašej práci darí, nech máte radosť z toho, čo robíte a nech môžeme, Jani, teda potom oslavovať aj tú 30-ku a podobne. Takže všetko dobré a ďakujem vám veľmi pekne, že ste tu boli a ďakujem aj vám, milé dámy, ktoré ste nás sledovali a ktoré už Katka píše, že sa nevie dočkať kurzu. Kati, tak my sa už tiež na teba veľmi tešíme, aj na ostatné dámy, ktoré už sú prihlásené, takže veľmi sa tešíme a ďakujeme za pozornosť a prajeme vám krásny večer a dobrú noc. Ahojte. Krásny večer, ahojte. Krásny večer.